Ahoj, opět vás vítám u nás pod zemí na mapě Extinction ve hře Ark, kdyby náhodou jste to nepoznali. Vítám vás tady a dneska, co budeme dělat dneska? Dneska vzhledem k tomu, že mi tak nějak dochází suroviny, jak se můžete podívat, kamenů mám ještě docela dost. S tím dřevem to taky nic moc úplně skvělýho není. Ale železa má málo, chtěl bych tady dodělávat nějaké věci ze železa, ještě různé ty detaily a tak podobně. Tak jsem se rozhodl, že bych dneska se pustil do nějaký té těžby. Zároveň se mi včera podařilo špatně vypnout počítač, no a celý se mi přeinstaloval na Windows 11, takže vám je zdarma, děkuju Microsofte, děkuju. No, není to placená spolupráce, bohužel. Ale stalo se tak a já teď nevím, jestli mi všechno bude fungovat a jestli to bude fungovat tak, jak má. Takže já bych si tu vzal nějakou skupinku dinoušů. Jinak ještě než vyrazíme. Tady jsou noví karchové. Můžete vidět, všichni mají ten modrý jazyk. Všichni ho tam mají. To jsou noví karchové. Opět množím, rozšiřuju. Uvidíme naši armádku, kterou připravu teda na toho Kinga, protože chtěl bych teďko, možná už příští video, nevím, nebudu radši slibovat, nejsem si jistý, jak to půjde, tak bych chtěl udělat King Titana, udělat, porazit. Nicméně, teďko vezmeme nějaký argentavise, mám nějaký argentavise u sebe, máme jich docela málo, vezmeme jich víc, já myslím, že tady by mohly být nějaký, jasně, máme u sebe Ankyla. Máme u sebe Ankyla, paráda. Já si myslím, že máme vše, co potřebujeme a můžeme vyrazit. Především, kde se pustit do té těžby. Ono to vesměs vycházelo všechno dost podobně. Takže bychom teoreticky mohli i zde. Já si myslím, že teď můžeme vyrazit na naší cestu za těžbou materiálu. Vždycky jsem se těšil, až společně vyrazíme. Bohužel na této mapě není moc řek, kde bychom spolu mohli vyrazit. A tak to káno jí musela čekat. Čekala dlouho, velice dlouho, ale dnes je ten den, kdy se pustíme do víru těžby a přivezeme zpět veškeré materiály. Přivezeme vše, co natěžíme a možná o trochu víc. Tady se nám nastěhovali bobříci a staví hráz. Hráz nad vodopádem. Jaj! Tady se nedá přejet. Já bych to viděl jako chybičku. Okej, zkusíme to ještě vedle teda. Myslel jsem si, že skočíme z vodopádu, jak to bude hezký, ale... Hra nebyla stejného názoru. OK, já bych řekl, že tohle je ideální číslo, kde zahájí těžbu. Bohužel teda s kánují se nepodařilo dojet moc daleko, ale na to není čas. Musíme jít těžit, musíme se do toho pustit, takže jdeme na to. Už nějakou dobu jsem na těžbě a myslím si, že je pomalu čas se přesunout domů. Ankyla si nesu v trápech a možná vidíte, že v inventáři nic nemám. Toto Ankyla jsem prostě už nenaplnil, nicméně za náma letí taková menší smečka, možná spíš hejno, vzhledem k tomu, že jsou to ptáci, který je úplně plný. Každý má snad 300 volných kilo, asi je to v kilech předpokládám. Aby letěl rychle, aby jsme se nezastavovali, aby jsme nemuseli se plazit a tak. Ale jinak letíme, co to dá. Zároveň jsem koukal, jestli tady nebudou nějaký supply dropy, že jsme si cestu ještě třeba nějaký vytěžili, vydobili. To je asi jedno, jak to budeme nazývat. Nicméně nepotkal jsem ani jeden jediný. Tak nevím, co si o tom myslet. Tím jenom není souzeno, přáno, nevím. Teď jinak koukám tu ještě pár kousků toho kovu jsem vynechal, ok. Naštěstí Ankyl je dostatečně silný, aby nás ubránil.
Máš to za úroveň, že to vydržíš to čemček. To mi vůbec nelíbí. Já jsem měl sebou ještě karcha, ale vzhledem k tomu, že jsem tu letěl do docela vysokého kopce, tak ten za nám pravděpodobně nedojde. OK, dobrý, je to dobrý. Přičemž ten jediný karcha to vlastně celou dobu nás bránil celou tu naší výpravu a myslím si, že to neměl moc složitý, protože jsme moc nebojovali. OK, máme Ankyla, jdeme teda nějak pozbírat zbytek těch Argentavisů, trošku se bojím a doufám, že nejsou zaseken v tom baráku a poletíme k domovu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Myslím si, že mi chybí ještě páry. OK, já jdu dohledat. Karcha teraz je pod námi, jo, jasný. A poletíme pomalu domů. Uvidíme se teda společně ještě chvilku domů. Dorazil jsem domů a trošku železa tu máme, jak můžete vidět. Nicméně já si tuto výpravu zopakuju ještě tak dvakrát, třikrát, uvidíme. Aby jsme získali nějaký ten materiál. Protože chtěl bych se tady pověnovat ještě stavbě. Máme tu nějaký nový ty... Co krvavý? No, musím se podívat, jestli máme dost jídla. Nicméně máme dost už i toho kamene, i toho dřeva. Tady se budu pověnovat ještě nějaký té stavbě. Chtěl bych tady dodělat tyhle ty uložiště, jak se to jmenuje, storage. Aby to konečně vypadalo celiství, trošku se to tu ještě nazdobit a taky ty srandy. Takže já se do toho jdu pustit a vy se tím mějte krásně. Společně jsme těžili, stavili, budovali. Když vlastně vy možná uvidíte jenom to těžení a ještě asi dost omezeně, asi neúplně plně. Nicméně já jsem tady různě ještě blbnul a toto si ještě tak ukážeme. Příště to asi teď nemusím úplně házet do tohoto videa. Nicméně chtěl bych to tam dát, až to budu mít trošku dodělanější. Teď je to ve stavu takovým, že vlastně nic moc udělaného není. Ale mezi tím jsem získal 8x karcha, který je slušně bych řekl, to jsem nechtěl pít, který je docela slušně vybavený na docela pěkný úrovni. No a tak jsem si říkal, že si dám od toho všeho trošku pauzu a místo toho, abych tady pokračoval s nějakou tou šílenou stavbou a tady těma blbinama, tak se místo toho budeme podívat na povrch a zkusíme, to se asi schovám vše, sekerku asi kamenou nepotřebu a možná ani... Toto si myslím, že nepoužiju. A zkusíme zase nějaký ty dropy. Minule si myslím, že se vám to docela líbilo, jak jsem zkoušel ten fialový drop, byť to teda nedopadlo úplně nejlíp, jak by mohlo. Ale myslím si, že jsme se poučili a bych vám chtěl teď ukázat, jak už to umím. Pochopitelná otázka je, jestli se mi podaří fialový drop najít, to nevím. Je možný, že najdeme nějaký slabší, ale i tak bych se aspoň do nějakých pustil, ať získáme zase nějaký ty věci a trošku si chci i odpočinout od toho neustálého monotónního stavění, takže na to teď půjdeme. Nicméně karcha jsem si hodil do toho kryopodu a nedal jsem jim žádný sedla, takže tady jsem vyrobil 8 sedel a doufám, že nás sova ještě unese. Jdu sednu na sovu a jdu se teda podívat, jestli na povrchu něco najdeme. Z toho lítání, hledání asi nemusím nic natáčet. Přemýšlím ještě, jestli neuděláme to, že my máme teleportéry tady. A klidně třeba tady v tom místě bych udělal to by bylo fajn. To by bylo takový fajn. OK, já se jdu podívat, jestli nemáme materiál na to, že bychom ten teleporter prostě udělali. Já si ale nepamatuju, co stojí, a myslím si, že se bude dělat tady. Takže to zkusíme. Teleport.
sester. Šestce krystou bychom mohli mít, polymer, perly, to bychom asi mohli dát. Kolik je to? 1200 toho polymeru. Abych to chtěl dělat z tohoto, ale 1200 úplně v pohodě. Úplně v pohodě. V tuto chvíli zbytek už může nechat přihodit. Paráda. Takže vyrobíme. Budeme potřebovat ještě tech generátor, ten vidím rovnou tady. To je dalších 500. A víc to vlastně nepotřebujeme, jestli se nepletu. Nemáme železo. Nemáme železo. 2400. A tohodle nula. Tak to máme smůlu. Těch 400. To jako takhle, my je máme, ale oni se tady přepejkají v té peci a než se přepeče 400 železa, tak to určitě potrvá. Jo, protože jako 400 tu máme úplně v pohodě. Tak nevím, jestli se mi teďko chce na to úplně čekat. Asi hold dneska vyrazíme ještě bez toho a uděláme to až příště. Uděláme to až příště. Ještě bych mohl vzít tech generátor, který máme doma, ale to je přijde úplná hloupost, takže tak. Hold, vybudujeme to někdy jindy. Já tady zahodím ten corrupted node, já nevím kam, takže to vyhodíme prostě zde a teleportneme se třeba do sněhu a tam odtaď vyrazíme. To si myslím, že není špatného. Takže já jdu hledat, jestli jedu nějakou tu nějaký ten drop, supply orbital drop, a pokud najdu, tak se spolu vidíme. Ani jsem nevěřil, že to bude tak rychlý, co to jsem vypnul nahrávání. A přede mnou je fialový ten drop. Tak nevím, jestli je to úplně rozumný, protože možná nám někteří trošku poumírají, by se mohlo stát, asi by se mi to úplně nelíbilo, ale takové věci se prostě dějí. Koukám, že tenhle má sedlo, jo, to je ten původní samec, aha, už to vidím, jasný. To je ten původní samec, toto je jedno z mláďat, jasný. Tím, že máme hodně rychlé expení, tak už má nějakých 40 úrovní, což je mazec, a 31 tisíc životů, to je jednou tolik než jeho tatínek. To by mohlo jít krásně, když si vezmu, jak jsou dobří tihlensti. Tak navíc jich máme dost tentokrát oproti minulýmu pokusu, kde jsme měli dva, jestli se nepletu, tak tohle bude podstatně lepší snad. Ještě bychom neměli být v tak šíleném terénu jak minule, protože ten terén nám tam minule dělal docela peklo taky. Takže no, tohle to může být komplikace, protože ne všichni jsou doléčeni tak, jak bych chtěl, ale budu věřit tomu, že to vyjde. Takže tady třeba se mi nepovedlo osvojení. Ne u všech to osvojení mám prostě na 100%. Na některý jsem zapomněl úplně, některý jsem osvojil jenom částečně, vždycky záleží, jak to vyšlo, no. Koukám, že zrovna tady mám úplně extrémy. Nicméně já teda připravím a uvidíme soudropu. Ok, všichni by měli být připravení, takže jdeme se na to podívat. Doufám, že to dopadne dobře. Máme docela velký útok, takže by to mohlo být fajn. Tak je to tady, začínáme. Buďte agresivní, kluci. Buďte agresivní, musí je zabít prostě všechno, co se tu objeví. Musí je zabít prostě úplně všechno. Vy za to dostanete naštvanost, budete silnější a silnější, budete se regenerovat. Potřeba byste zregenerovali životy, než to začne být těžký. Teoreticky k
přemýšlím ještě, jestli nevytáhnu velonosaury. A vzhledem k tomu, co pak chodilo, tak by to nebylo špatné. Asi to rovnou udělám. Já jdu ještě vzít pár velonosaurů. Nebudu je dávat přímo k tomu dropu, dám je takhle bokem, ať jsou trošku jako v pohodě. Budu věřit, že přímo sem na ní nic neběhne. Tak, super. Toto máme, paráda. Všechno vypadá zatím v bezpečí. Tak si jen dáš nějaký jídlo, protože tyhle tady trlici nám vždycky mají tendenci vyhladovět. Tak, my moc masa nemáme, takže se k ním budeme muset pak minimálně jednou ještě vrátit. OK. Já kdyby vás zajímalo, proč si do nich takhle házím to schnilý maso, nebo třeba ty hovna a tak, tak je to z toho důvodu, že když si tam dáte maso, jeden kousek masa a oni vám ho zrovna sní, tak máte docela problém, protože v tu chvíli vy jim nemůžete přesunout to jiný maso a nedostanete do nich nic. Pak je znova hledáte a je to takový nepříjemný. Takže je jednodušší si tam hodit jakhle něco, co nesní, i kdyby to mělo být jeden šíp nebo cokoliv, a jste v pohodě. V tu chvíli vlastně si tu jenom naklikáte, co potřebujete jim dát, a nezmizí vám to. Jinak jakmile to dojí, tak je problém, pardon. Jak mě začalo škrábat v krku. Dobře, tomu jednu lahvičku, ty nejsou zas tak cený, stejně se zkazí a koukám, že mi došlo maso, takže budeme se pokračovat až ve chvíli, kde je můj karcha tady, kdy to maso seženeme. OK, tak tady si zvedneme ještě útok, protože můžem. A zajímalo by mě, kde jsou ty další útoky. Kde jsou naši nepřátelé? Naše válečné stroje mezi tím vystydly. To vypadá, že by úplně něco bylo. Doufám, že to znamená, že jsme dokončili a ne, že jsme pokazili. Jo. Vypadá to, že jsme dodělali další tu vlnu. Super. Tak, už letí vyverny. Já doufám, že ty karchové dokážou zkousnout ty soblohy. Nemělo by to být nic až tak těžkýho, ale máme tu už taky ty velonosaury, kteří by nám s tím měli pomoct. Okej, tam vidím jedna vyverna dole. Druhá vyverna je dole. Oni vydrží jak hodně ty vyverny, tyjo. Kolik mají proboha životů? Věřím, že vždycky umíralo rychlejš. Ale možná, že se mi to jenom zdá. Vypadá teďko v pohodě, že by mě nemělo nic úplně chtít zabít. Takže bychom mohli dodělat trošku toho masa ještě. Tak, zdá se, že každý už aspoň nějaký to maso má, to je paráda. Protože já, když bych na nějakýho zapomněl, tak oni nám zase začnou míra hlady. A to nechcem. To nechcem, ono už takhle je to dost těžký, takže uvidíme. Nic, já jdu počkat na další vlnu.
OK, drop se nám pootevřel a už sem běží další dinoušové. Je to nic úplně jako velikýho zatím a tamhle už začínají rýpři. Tak jdeme k tomu dropu, protože jsme to tu nechali hodně nekrytý a ty draci a tak by tu mohli udělat paseku. By nemuselo dopadnout úplně dobře. Tak, paráda. Ten jeden karcha, co tu je, to je ten, na kterým jsem seděl, ten je na pasivní, aby mě následoval. Takže ten nám s tím moc nepomůže. Ale chci ho nechat na pasivní proto, aby ve chvíli, kdy slezu, nebo spadnu, nebo něco, tak aby za mnou ten jeden běhal. Předpokládám, že na něm budu sedět, chtěl jsem jenom tomuhle z tomu nechat zabít prostě pár jiných dinoušů, aby se začal léčit, protože měl málo životů, což už se povedlo, takže my se vrátíme na toho našeho a uvidíme, co se tu všechno ještě objeví. Okay, mohli bychom jí tady pomoct proti tomu Reaperovi, to je mrcha otravná. Zdá se, že Reaper je dole. Tady to je taky celkem dost, paráda. A vy si to tam sežerte, já počkám u dropu. Kdyby náhodou sem ještě něco přišlo, tak ať jsem tu. Nicméně to vypadá úplně v pohodě, co se týče životu toho dropu. Wow. Na to, jak jsme krátce hráli, tak už těch životů je venku, nebo pryč víc, než bych čekal. No, no, občas se to tak stane. OK. Moc se nám jich nevrátilo, těch karchů. Tady mohlo by mě, kde jsou ti ostatní. Jasně, tady dole zase tý klasika. Ta umělá inteligence této hry je skvělá. Já doufám, že v té dvojice to bude vylepšen. Nicméně jdeme čekat na další kolo. Máme tu další vlnu. Opět se na nás zbíhají. Tak jdeme na to. Není na co čekat. Musím říct, že ty karchové taky dostávají docela zabrat. Se podíváte, ten před náma, ten zčervenal, ani nevím jak. Byl zdravý, se zdálo, a najednou prostě není. Já se si sednu opět na toho nejzraněnějšího, kterýho jsem našel. A jako dostávají zabrat. Je pravda, že já jsem neměl plně vyléčený, takže to byla velká chyba, že to by člověk normálně nedělal. Ale čekal jsem, že se uzdraví, že to bude v pohodě. No není to tak úplně v pohodě, chce to taky dávat si pozor. Vlastně teď už mám zabitých 32, takže můžete vidět, že už to léčení u tohle z toho karcha je jako rychlý. A to už bude dobrý, ten už se zvládne doléčit. Téměř doplna si myslím. Ale jeden nám tu druhý. Proč se někde zemřel ten druhý? Pravděpodobně teda někde dole. OK.
OK, teď to vypadá, že se nám teda všichni léčej. Takže doufejme, že dostanou dostatek času na to, aby se plně vyléčili. Já bych si chtěl vzít tady to sedlo. Myslím si, že tady zemřel jeden ten karcha. Není to nic úplně jako special drahýho, ale furt je to pár materiálů, který můžeme ušetřit. Opět nám tu chybí pár dinoušů. Minule se mi stalo, že tamhle u té struktury tak lítaly nějaký vyverny zaběhlý, ale to tentokrát není ten případ. OK, vypadá to, že máme hotovou další vlnu a jdeme se pustit do další tedy. Jo, tamhle už běží Reaper. No, to bude hezký, to bude hezký. Co se dostékám na polovinu životu, OK, to není moc. Reaper King je dole. Super. Vyverna dole, ale tady ten pán, to bude těžký zvíře. To byl vždycky těžký. Naštěstí kouše do dropu, ne do nás, tak by nás to nemuselo tolik bolet. Nicméně ne a nepadnout. Wow, dalšího skoro mrtvýho tu vidím karcha. Wow. A je dole. To je mazec. A další. OK, tohle nebylo vůbec dobrý rozhodnutí. Nic, tak zdráme, zachráníme aspoň toho jednoho. Víc tam toho stejně nevymyslíme. Tohle je prohran. No, tak zkusili jsme to, já jsem si tak věřil, že teď to bude úplně v pohodě. A jak je vidět, 8 karchů na tohle nestačí. Musíme je příště doléčit a pak možná. Nicméně, já už vám děkuji za sledování tohoto failu, mějte se hezky, doufám, že se spolu uvidíme u dalšího videa, anebo třeba na nějakém tom streamu.